Ahoj všem, tohle je frekvence 101 a ne první český podcast o Tajvanu. Dneska výjimečně nemáme sobotu, ale čtvrtek, protože no práce se, víte co, a tak jsem si řekl, že nebudu nechávat týdenní pauzu, ale ten díl natočím trochu s přestihem ale nevím jak to dopadne, protože tady ještě navíc mi potok okny jezdí sanitky a auta a, a zvuky, které se tady linou, nejsou úplně dobrý pro natáčení večerní a navíc Celý den v práci a, a tak. Takže doufám, že to bude aspoň trochu k poslechu. A každopádně moc děkuji, že posloucháte, že vás to snad baví. A za sdílení a lajky a odběry, a tak. Víte, jak to je. A dneska možná teda kratší díl, ale přesto si myslím, že je zajímavý a trochu vzdělávací, a protože já už jsem to v té svý sociální bublině několikrát zaznamenal mezi přáteli a známými, když tam letíme na Tajvan, oni říkají, proč využíváte Černá Airlines, když to je čínská společnost a, a, když to mají prostě mezi sebou jako Tajvan a Čína takový složitější, tak jsem si řekl, že tenhle díl udělám takový, uvedu na pravou míru, co je to China Airlines, jakou má historii, jaký má vztah k Číně a k Tajvanu, tak pojďme na to. Takže na úvod China Airlines není čínská společnost, nikdy na čínském území nevznikla, nepatří Čínské lidové republice. Je to tajvanská aerolinka, která vznikla v roce 1959 a vlastně deset let po té občanské válce a tak. A v podstatě v těch 60. letech byla jakousi čátrovou společností na území Tajvanu a operovala v té lokaci, dejme tomu vnitrostátní. V 70. letech se potom rozšířila po celém světě, dokonce zašly lítat do Ameriky a stala se jakoby mezinárodní společností, kdy ještě Tajwan v podstatě byl nějakým způsobem uznávaný ze strany mezinárodního společenství a Čína, protože měla své problémy, tak se to úplně neřešilo jenomže přišla 70. léta, takže e, několik konfliktů mezinárodních, kdy země začaly uznávat, dejme tomu, Čínskou lidovou republiku a Tajvan v té své diplomatické sféře byl velmi potlačovaný. Takže došlo třeba k tomu, že v Japonsku e, do nějakého roku 1972 tak China Airlines normálně prostě lítali do Japonska, i do Ameriky a tak. A v roce 1972 Japonci zakázali China Airlines vůbec jako operovat a, a, a fungovat mezi Tajvanem a japonskem. a na nějakých, já nevím, 6 let přerušili vůbec tohleto, tohleto dopravní spojení. A bylo to z toho důvodu, že prostě Japonci začali uznávat Čínskou lidovou republiku a s Tajvanem měli jakési prostě diplomatické konflikty a tajvanská letadla China Airlines se nemohla potkávat na letišti s čínskými linkami a to byl právě problém v tom, že v Japonsku, v Tokiu existovalo pouze jedno letiště a myslím, že to byla Hanada a v tom roce, v roce 1978 tak Japonci vybudovali nové letiště na Ritu, kterou asi znáte. A všechny mezinárodní linky přesměrovaly právě na tu Naritu, kdežto jediná China Airlines mohla nově tedy do, do Hanady, aby se nepotkali s čínskými, s čínskými letadly. Takže to je takový jeden zajímavý milník další milník zajímavý vnitrostátní, když to řeknu na Tajvanu, tak v roce 1979 bylo vybudováno letiště letiště Taoyuan, mezinárodní letiště na Tajvanu, které funguje do dneška a to menší letiště Songshan, které je v centru Taipei, které dneska využívají vlastně pro vnitrostátní lety a pro, já nevím, ty blízké lety do Šanghaje a tak, tak, e, tak bylo vlastně nahrazeno tím, e, tím letištěm Taoyuan. Takže to je e, další milník e, v, v tajvanském letectví. A věc, která je tam asi zásadní, která prostě se, se liné celou tou, celou tou e, historii China Airlines, tak je spor o symboly, protože do toho roku, já nevím, 19. i přes ta 70. leta, než Čína prostě jako získala ten velký vliv až do těch 90. let, do roku, já nevím, 1995, tak China Airlines na svých letadlech používala normálně tajvanskou vlajku, která symbolizovala vlastně to, že je to národní tajvanská společnost a jenom Prostě diplomatický nátlak Číny vedl k tomu, že e, zakázali prostě China Airlines létat do určitých destinací a všechny ty e, světové, světové, nebo když to řeknu, já nevím, ty aliance, že jo, letecké, tak prostě zašli China Airlines bojkotovat a e, China Airlines nuceny nuceni e, tu tajvanskou vlajku ze svých letadel dát pryč a nahradit symbolem, který dneska na, na letadlech je v podstatě vyobrazen v současnosti. To je švestkový květ, který je vždycky na ocase toho letadla. A, a švestkový květ, když tak si poslechněte, já tam mám díl věnovaný tajvanským symbolům, takže to je jeden vlastně z národních symbolů Tajvanu. Ale bohužel prostě China Airlines nemají možnost se prezentovat ve světě národními symboly, ať už fajkou nebo čímkoliv, já nevím, nápisem Tajvan, i když tam byla nějaká malá přestávka nebo pokus, který mu se dostanu později, ale prostě tahle ta věc je, je Tajvanu v současné době zapovizena tak jako všech těch dalších věcí týkající se symbolika, ať už hymny nebo, nebo vajky a tak. Doufám, že v budoucnu zatím probíhají tam nějaké diskuze a uvidíme, jak se to celé, celé vyrobí. Takže prostě od toho roku 1995 Tajvanci na svých letadlech používají ten, ten symbol toho švestkového květu. Vedle toho někdy v roce 2003, když v Číně probíhala epidemie SARS, tak Tajvanci ta letadla, aby je odlišili od čínských, čínských letadel, zase, chápejte, prostě China Airlines, když vedle toho Čína má svoji společnost, která se jmenuje Air China, tak dochází k mezinárodním záměnám, média to zaměňují, lidé neví, tak... Tajon se prostě se snaží všemožnými způsoby, tohle to nějak vyřešit. Takže v těch, v těch letech 2003, nevím, tři, kdy ta Epidemie SARS prostě v Číně řádila nejvíc, tak oni se pokusili na, na, to, na to letadlo dát velký nápis Taiwan, aby to odlišili, ale bohužel diplomatický nátlak a, a vlastně všechny ty věci v té době. Dokonce, dokonce, Číňané zakázali nebo řekli, že prostě zakážou letat let Tajvancům vlastně na čínské území, takže nebyla, nebyla šance nějak to jako zvrátit a, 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 ta letadla, která už takhle byla připravená v hangárech, tak, tak nikdy, nikdy nevyletěla. No. Mám tady dokonce zajímavou věc, která je dokonce v tom roce 2003, je takový jako zajímavý rok právě, že tam byla tahle ta diplomatická roztržka, ale vedle toho pak se podařilo domluvit, protože biznis, peníze a, a, tak, tak se podařilo domluvit, že první let, který China Airlines realizovali z Tajvanu do Pevninské Číny, tak byl mezi Taipei, Hongkongem a Šanghají. Takže v tom roku 2003, možná právě po urovnání tohohle pseudodiplomatického konfliktu, tak, tak Číňané umožnili China Airlines létat i na, na, na čínské území. A dneska před COVIDem zase berte to tak, že prostě dneska ta situace je jiná, ale a doufáme, že se to vrátí do nějakých rozumných kolejí. Ale, ale dokonce 15% celého objemu všech leteckých spojů mezi, mezi Čínou a externím světem, když to tak řeknu, tak 15% z toho jsou lety z Tajvanu, takže i pro ně je to samozřejmě zajímavý a lukrativní biznis, tak kdo ví, jak by všechny budoucí spory dopadly dneska, uvidíme, jak to dopadne, až, až covid situace povolí. Jo. Co je ještě zajímavý, tak, tak China Airlines v těch 90. letech nebyla úplně z hlediska bezpečnosti tou společností, se kterou byste chtěli letět, protože tam mezi, dejme tomu, rokem 94 až rokem 2002 došlo asi ke čtyřem fatálním nehodám těch letadel a, a tři z nich končily smrtí fakt stovek lidí v každém tom letu. Kromě jednoho teda zahynuli jako 200 plus lidí, tak China Airlines pochopili, že tohle asi cesta není a snažili se dávat důraz na, na bezpečnost. A od toho roku 2002 do současnosti žádná fatální nehoda nebyla a prostě China Airlines. Za mě my jsme s nimi opravdu letěli od roku Já nevím, 2010 každý rok dvakrát, a, a respektive že jo čtyřikrát, protože tam má zpátky, a mám pocit, že to byly jedny z nejpříjemnějších a nejpohodovějších letů, který jsem zažil během, během své letecké kariéry, jestli to tak můžu říct, od roku 2001, kdy jako lítám do různých zemí po světě a z hlediska servisu, z hlediska pohodlí, z hlediska, já nevím, vybavení těch letadel, tak China Airlines je pro mě společností a teď zase ne, není to reklama, nemám za to žádný volný letenky, které doufám, že mohly by být, jo, až si to poslechne více jak 10 lidí a, a dají vědět vedení China Airlines. Ale, ale berte to tak, že prostě za mě je to společnost, která opravdu během 15 let urazila jako neuvěřitelný kus zadiska, zadiska servisu, vybavení, bezpečnosti a všeho. Abyste ještě věděli ty věci v kontextu, tak dneska na, nebo před COVIDem, neuvidíme, jak to dopadne, tak těch společností leteckých na Tajvanu působí asi sedm z nich nejvýznamnější jsou právě China Airlines, Eva Air a, a potom nová společnost, která se jmenuje Starlux. Myslím, že ji založili v roce 2019-2020 vydítli poprvé a mají jako extrémně veliké ambice, jak celý ten trh změnit a, a z hlediska kvality servisu, ale bohužel, když první let tu děláte 2020, tak to chápejte, není úplně uh, příznivá doba že jo, pro letecký průmysl a leteckou společnost. No, tak uvidíme dál. No, a teď největší výzva pro Čána Airlines je jaká, že jo? Protože v covidové době oni se snažili pomáhat a, a distribuovat třeba, já nevím ochranné pomůcky jako dary pro různé země a teď přiletělo letadlo China Airlines do, do různých zemí a tam média začaly jako čínské letadlo přivezlo dodávky, dodávky antikovidových pomůcek a tak. Takže i tenhle ten marketing China Airlines vůbec nepomáhá a na Tajmanu se v současné době rozvíjí debata, jestli Jestli tu společnost přejmenovat, jak ji přejmenovat, jestli tam držet právě tenhle ten národní charakter, anebo tam prostě úplně zapomenout na tu historii a, a nazvat ji úplně jinak. Jsou samozřejmě vedle, vedle sebe stojí dvě pozice. První ten, když to řeknu, národní cítění a hrdost o tom, že máte společnost, kterou můžete propagovat a víte, že mezinárodní společenství vám teď nedovolí prostě říct, jako pod hlavičkou Tajvanu budete letat po celém světě. Druhá věc je, že, že když to, když to přejmenujete, tak, tak ztratíte tu historii a, a, skončíte prostě jako jakákoliv společnost, která se může jmenovat jakkoliv a a prostě nevím, no, dejte vědět, jestli, jestli, máte nějaké řešení, který je z této situace a jestli vůbec existuje cesta, která bude krátkodobá, která tuhle tu společnost může prostě světově zviditelnit a bez toho, abychom čekali, Jestli a jak se situace mezi pevninskou Čínou a Tajvanem vyřeší v následujících, já nevím, 10, 15, 20, 30 letech. A poslední věc, nakonec, asi tohle kratšího podcastu, taková věc, že dneska Čana Enlightenment má přímé lety, nebo i před COVIDem, i, i zatím, jak to tak vypadá, tak z do Taipei z Frankfurtu do Taipei a z Amsterdamu do Taipei lítají přímé lety. Když jsme byli v součástí té senátní delegace 2020, mám tam taky o tom povídání, když tak na to mrkněte, tak tam probíhaly velmi intenzivní debaty, že jedna z těch budoucích linek by měla být právě Praha, Taipei, přímá linka, což si myslím, že by bylo skvělé a že by tady mezi Tajvanem a Českou republikou zase ty vztahy a všechny ty věci zintenzivnilo a, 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 mělo by to určitě pozitivní vliv na to, že i když takhle jako my bydlíme v že jo, takže jestli jedeme do Prahy po a anebo jestli jedeme do Vídně, je úplně jedno, ale z hlediska nějakého mezinárodního a z hlediska těch vztahů a, a možného přílivu turistů do Prahy, tak si myslím, že Praha, Taipei, Praha a, a obráceně, že by byla skvělá a, a úspěšná linka. Doufám, že se tím proletím ještě jednou, když jsme už letěli prvním letem právě z Prahy do Taipei s. s senátory, ale to byla velice speciální událost, která si myslím, že se asi opakovat už nebude. Já se radši připlatím za tu komerční záležitost, protože víte, jak tyhle ty, tyhle ty pracovně a, a akce, které jsou moc na očích, úplně nemám rád. Tak to jenom zase takhle trochu osobně a jinak dneska Mějte se hezky, přeju hodně zdraví, já jsem rád, že jsem ten díl fakt natočil a že se mi povedlo to tady dodělat bez toho, aby mi tady křičely sanitky za oknem. A přeju všem hodně zdraví, kdybyste chtěli čínštinu, japonštinu, tak manželčina jazyková škola www.taiwan.cz.cz a příště zase naslyšenou.